Tak, já to vypínám. Vypínám hudbu a jdeme na vážné téma. To téma se jmenuje Jak jsem obhajoval vraha. Takže někteří z vás, kteří sem chodí delší dobu, tak pravděpodobně ví, že tento stream mě neživí, že to je sranda, že to je vedlejšáček. Děkuju Fenixi za 1000 bitů. Děkuju moc. Ježišmarja. Paráda. Díky. A moc si to vážím, Fenixi. Děkuju. A teď se mi přetrhla myšlenka. Jo. A ve svém povolání se lidi jako já potkávají s tím, že hájí lidi, kteří mají problémy se zákonem. Lidé, kteří spáchali trestný čin, tak je proti nim vedeno trestní řízení. V některých případech nemusí mít obhájce, například když ukradneš v obchodě salám, tak se ti nic moc nestane, obhájce mít nemusíš, ale pokud spácháš vraždu, tak to patří mezi případy, kdy obhájce mít musíš ze zákona. A když si ho nezvolíš, tak je ti příděle. A to se stává i mně. Někdo si za mnou zajde a podepíše mi plnou moc a někdy to dostanu od soudu. A přesně to se mi stalo i v tomto případě. Napřed trošku suché teorie, ať to rychle přeskočíme. Zvlášť závažný zločin vraždy je v trestním zákoníku uveden pod paragrafem 140. Prostá vražda 10 až 18 let, druhý odstavec, to je promyšlená vražda, když to řeknu lidově, tam už je 12 až 20, třetí odstavec, to už jsou hovátka, který spáchají vraždu na 2 nebo více osobách, těhotné ženě, děcku, svědkovi, znalcovi, tlumočníkovi, policistovi, zdravotníkovi, rasová vražda opětovně, anebo zvlášť surovým a trýznivým způsobem, anebo v úmyslu získat pro sebe těžký prachy. Čtvrtý odstavec příprava je trestná, to znamená, pokud se na vraždu budete připravovat, tak to nikomu neříkejte, protože pokud to někomu řeknete a on to řekne policii, tak ta policie vás začne stíhat a je tam sazba stejná jako za dokonaný čin. No, takže tolik suchá teorie a teď už pojďme k tomu, co se stalo. Musíme se vrátit zpátky do roku 2020, těsně před covid, přelom ledna února. Chystal jsem se na svůj třetí, tuším, suchý únor, tím, že jsem byl s chlápkama v hospodě a dali jsme si, myslím, no, nechci říkat kolik, ale nějaký pivka padly. Já jsem se pak vracel domů a už jsem se blížil k baráku a ještě jsem chtěl něco udělat na mobilu a najednou zvoní telefonní číslo, neznámý. Jsem si říkal, já jsem v té hospodě něco zapomněl, já se tam budu muset vrátit, nebo jsem nezaplatil, nevím už. A tak jsem prostě to zvedl a tak jsem se představil a ku podivu se neozval žádný kámoš, ty ovado, ale ozvalo se tady policie Olomouckého kraje, oddělení násilné kriminality, nebo odbor násilné kriminality, oddělení vražd, kapitán XY. Máme tady podezřelého z vraždy, jmenuje se tak a tak. Právě jsme na něm provedli neodkladné a neopakovatelné úkony a já vás žádám, abyste se dostavil dnes, protože už byla 1 hodina v noci, ze soboty na neděli, už byla neděle, tak dnes v neděli v 10 hodin na policejní ředitelství v Prostějově a budeme tam provádět úkony v přípravném řízení. Zejména a výslech obviněného. Já říkám OK, tak jsem se zbalil rychle dom, moc dobře se mě nespalo. Ráno silná káva, autíčko bum bum na policii, tak jsem tam přijel. Tak mi tam řekli co a jak. A řekli mi, co se zhruba stalo. Dali mi usnesení o zahájení trestního stíhání, s kterým jsem se seznámil a pak přivedli toho chlapce, nebo toho borce. Já jsem čekal, ty vole, že to bude nějaký. Protože já vám teďka nebudu prozrazovat, v čem spočíval ten skutek, to si řekneme později, ale jako bylo to dost brutální, já jsem si říkal, to bude nějaký ty vole 150-kilový holohlavý řezník, ty vole, který jenom se na mě podívá a upadne mě noha. Ale přivedli takového
hubenýho kouska, prostě vysokýho, krátkovlasýho, smutnýho, s takovýma rybíma očima. A přikurtovali ho tam, protože s vrahounama se musí zacházet opatrně. No a teď mu vysvětlili co a jak a on dostal záchvat. Protože on si až tam, jak ho přivedli, protože oni ho zbudili. On totiž, když spáchal ten čin v sobotu brzo ráno, tak byl pod vlivem alkoholu a drog. A to tak, že byl světej totálně. Celou sobotu byl na útěku, večer ho chytli, v noci pak volali mě a on šel spát do celý předběžného zadržení a v neděli ráno se probudil, nebo oni ho vzbudili, hned ho drapli, přitáhli ho tam ho posadili, teď on se rozkoukal a teď si vzpomněl, co udělal. A já jsem to sledoval. Prostě to, jak on prostě se orientuje a teď si najednou uvědomil, co udělal. A ta proměna, prostě to, co se odehrávalo v jeho tváři a prostě jak začal strašně brečet a prostě kroutit se, svíjet, tak to bylo velice nepříjemné. Musel zavolat doktora, tak ho tam nějakým způsobem dali dokupy. A doktor řekl, že je schopen pokračovat ve výslechu, nebo účastnit se výslechu, tak to prostě pokračovalo dál. Já se s ním měl potom možnost krátce promluvit, ale jenom velmi krátce, že to neberu jako to, co vám chci říct, že když se ocnete jakoby o samotě s člověkem, o němž víte, že je vrah, takže ty pocity si nechám až na ty další schůzky. No a teď potom začal ten výslech v přípravném řízení. On se samozřejmě jakoby doznával a jednalo se zhruba o toto. Nebo takhle, já napřed začnu tím, co to bylo za člověka. Ten mladík, já mu říkám mladík, bylo mu 30. V tom roce 2020. Bylo mu 30 a žil na vesnici blízko Prostějova, žil v rodině, která byla v pohodě, měli řadový domek prostě na vesnici, ještě ze socíku. A on byl člověk, který prostě docela v pohodě studoval, neměl žádný problémy, neměl karty rozdaný úplně dobře, protože když byli děcka, tak je opustila máma, rozvedla se s tátou a šla pryč s nějakým cizincem. A v tom domě zůstal děda, babička, tata a on se svojí sestrou. Ta babička byla strašně příjemná ženská, jsem s ním měl možnost několikrát hovořit, začala mu suplovat jakoby mámu a všechno šlo dobře. Vyučil se prostě v pohodě, začal dělat. A dost podstatná věc, pracoval dokonce, protože v tom byl vyučený, tak pracoval v místním podniku na zpracování masa, kde se sekáčkama na maso zpracovávají různá zvířata, já nevím, kuřata, ale hlavně vepří a nějaký hovězí a tak dál. Je to důležitá skutečnost. Protože tam to takzvaně dostal do ruky. A život šel prostě v pohodě, ale on neměl ženskou. Neměl ženskou. A on potkal holku, která dealovala drogy. Byla celkem pěkná, mladší než on, a živila se tady tím. No a ona mu hrozně imponovala, tak on začal trávit víc a víc času s ní a ona ho začala stahovat. A došlo to až tak, já to trochu zrychlím, došlo to až tak, že protože utekl třeba rok necelej, když začal mít problémy doma, protože chodil pozdě domů nebo nepřišel vůbec, babička byla strašně smutná, otec na něho prostě šel jakoby z hurta a nefungovalo nic. No a on začal brát ty drogy taky. Protože ona je taky brala. No a tak začali žít takový ten život prostě, kdy
někde přespali, buď to u kamarádů, nebo si někde něco zaplatili a tak dál. A den začínal zhruba ve 3 hodiny odpoledne. To možná někteří z vás taky tak třeba mají. A šlo se krást. To doufám, že už takhle nikdo z vás takhle nemá, ale prostě obešli pár supermarketů, něco tam pobrali, pak se stavili u překupníka, prodali to, získali prachy, šli si koupit drogy, ona to sdílovala, takže si vydělali, zbytek si požili pro sebe a strašně jim chutnal tatranský čaj, hlavně ty vysoké voltáže. No a dokážete si představit, co drogy s tatranským čajem dohromady s lidma dělají. Takhle to prostě pokračovalo, něho pak vyhodili z domu toho vrahouna, hlavně ten otec. No a on odešel z práce, přestal dělat. Dokonce byl odsouzený 2krát za krádež. A pak to nějak dospělo tady do toho ledna, února 2020. A v úplně jiné vesnici, na opačnou stranu od Prostějova, než byla ta vesnica, kde on bydlel, tak žil jiný zajímavý člověk. Byl to důchodce, jmenoval se AB třeba, a ten žil v Německu a tam se živil, že natáčel amatérský lehtivý filmy. Přemlouval dívky, mladý holky, aby mu tam chodili se předvádět a točil to, pak to prodával. Na důchod se přestěhoval tak do té vesničky, zase do řadového domku a tam bydlel. Bydlel v tom patře, který je jakoby v úrovni terénu. Nahoře byl ještě jeden jakoby prostor a v přízemí byl ještě další prostor. A tady ty 2 prostory on pronajímal. V tom suterénu byl nějaký Ostravák, někde z Ostravska, který tady u nás pracoval a tam bydlel. A tady ten horní, ty horní 2 místnosti pronajal tady těm 2 výtečníkům, tomu vrahounovi a té jeho přítelkyni, co dealovala drogy. Oni se tam nastěhovali a nějakou dobu tam vegetovali a jeli tady ten svůj režim. Odpoledne vstali, jeli do města, protočili pár supermarketů, vydělali prachy, už jsem vám to říkal, jakým způsobem, a zase se vrátili a to už měli u sebe ten zůstatek drog, že jo, zbytek sdílovali a měli chlast. A ona ještě samozřejmě třeba ten večer, když se to stalo, tak ještě v pátek večer už jako byli doma a ona třeba dostala telefon, že někdo chce, tak ještě šla, prodala, zase se vrátila, prostě takhle to jelo. A ten večer tam měl ještě nějakého 3. borce, který ho znali, jenom tak jako to, a ten tam se úplně svetoval a ten tam spal v křesle a pak tam byl jako důležitý svědek. No, ale ještě v tom týdnu ten dědula, co v Německu natáčel ty filmečky, tak šel za tou, nebo možná opakovaně chodil údajně za tou holkou, ať mu dělá herečku. Aspoň to teda bylo ve výpovědích, tvrdili to. A ona samozřejmě ho poslala někam, protože ona měla prachu dost z toho dílování, což dědek nevěděl. A dědula se naštval. Není potvrzený, ale myslím si, že on je tam nechal vůbec kvůli tomu, že už od začátku si myslel, že ona bude mu dělat herečku. Ale ona to nedělala. No a nějak to vygradovalo ten večer, kdy on zase tam přišel a že dělají hluk a tohle a pak ať jde ona ven a ona nešla. A on jim řekl, že se musí nejpozději do neděle zbalit a jít do prdele. Což pro ně byla rána, že jo? Protože jim se hrozně líbilo a jako prostě tam odsaď nechtěli odcházet. No a jak šla noc, tak prostě oni tam pařili, že jo? Lajna, Tatra čaj 70, lajna. A on se hájil tím, ten vrahoun se hájil tím, že ona, ta holka, ta dealerka do něho dula. Běž a vyřiď ho. Já si to přeju. A dávala mu furt další a další, jako chlast a dávky a to. A údajně ho dostala do takového stavu, že někdy mezi 3. a 4. hodinou ráno
Chlapec chytil nerva, šel do kuchyně, otevřel regály. Známý předmět, sekáček na maso. To znám z práce. Šup a už valil po schodech dolů. Naspídovaný. Vletěl tam, zabouchal na dveře, děda otevřel, rozespalej a už jednu dostal. Ale pozor, tupou stranou. A tím on se hájil, že ho nechtěl zabít. Že mu chtěl dát jenom tupou, aby ho vystrašil. A dědula prej se mu měl nějak vysmívat nebo něco a tak on ten sekáček otočil a řekl si, jdu na to. Tak jako v tom závodě na zpracování masa. Podle lékařských zpráv ten dědula utrpěl zranění, která se stávala z masivního poranění hlavy, krvácení do mozku, otok mozku, téměř amputovaná ruka, protože se bránil samozřejmě. Prosím tě, nedělej to. A těch ran bylo celkem 18. Když jsem viděl fotky z té místnosti, tak vlastně krev, stříkance krve byly nejenom po zdech, ale i na stropě. On stihl utíct ještě do další místnosti, tam spadl na zem, tam on budal, myslím, ještě ze 2 a zmizel nahoru. Nahoře to řekl těm 2 a ti samozřejmě, ten třetí, ten, co tam pospával, pěkně pohodička, drogy zadarmo, tak najednou vyletěl, ty vole, a začal zdrhat pryč. Samozřejmě ta dealerka, co jsi to udělal, jo, a tak dál, s tebou já už nechci nic mít společného, táhni. Ještě musím říct, že on tam důle u toho dědulu stihnul mu pobrat notebook a nějaké věci, což mu silně přitížilo, protože kradl. A tak sekáček hodili do toho, trochu umýli, hodili ho do sáčku, do batohu. V tom batohu pak samozřejmě policie našla ten sekáček. To nevymyslíš. A vyběhli ven a tam ve tmě čekali. Mezitím slyšel podivné volání o pomoc a nepříjemné údery ten ostravák, co bydlel v suterénu. Tak vyběhl do domku, nikoho už neviděl. Viděl otevřené dveře, vlezl tam a v zadní místnosti našel chroptícího toho dědu. Poskytl mu první pomoc a zavolal policii. Proto ta policie přijela tak rychle. To oni totiž nečekali, protože kdyby ten ostravák ho nenašel a nezavolali hned, tak oni by na to přišli třeba za 2 dny. Jo? Prostě. Ale bylo to tak, jak to bylo. No a ti tam stáli a teď najednou viděli, jak už svítí hlídky, které se blížily, protože ta obec, v které se to stalo, ta je blízko letiště a tam je všude taková rovina a je všude daleko vidět a zároveň je tam hrozná tma. Takže oni viděli už z dálky, že prostě blikají. No a tady ten vrahoun, tak ti 2 už si nechtěli nic společného, tak on zmizel. Vyzmizel ve tmě. No a teď oni samozřejmě přijeli, teď ohledání místa činu, mort parta, jako ti technici samozřejmě, na místo a operativci začali hledat. Rozjeli se všema možnýma směrama. Borec to tam vůbec neznal, ten vrahoun to tam vůbec neznal, ale když zdrhal, už ho skoro měli, ale on blízko toho letiště našel takový bunkr, který už byl nepoužívaný. A tam on se schoval. Tam byl schovaný. A pozor, měl vyplej mobil. To je strašně důležitý. Měl vyplej mobil. A takže oni ho minuli, oni ho nenašli. Svítili s reflektorama, hledali ho prostě všude možně, nic. Mu se teda podařilo tam počkat, až bylo trochu světla, protože on taky viděl hovno, že jo. On neměl žádný noční vidění, že? A až se teda rozednívalo, což bylo dost pozdě, protože bylo 1. února, tak se vydal směrem do Prostějova. To se mu bez problémů podařilo. Prošel kolem Hřbitova a šel za známejma.
Tam přišel ráno, dal si tam normálně čaj, kávu, pokecal tam s něma, řešili tam nějaké věci, ještě tam možná něco prodal, myslím ten notebook. A pak se tak potuloval a začal dělat chyby. A ty chyby spočívaly v tom, že zapl mobil. Jenomže, a to si pamatujte, kluci, až budete utíkat před policií, nepoužívejte sociální sítě, protože oni na nich sedějí a vidí online, když píšete někomu, jsem tam a tam, drobečku, lásko, za chvilku za tebou přiběhnu. Oni už tam budou čekat. Pozor. Takže tohle on udělal, no a oni ho začala se stahovat svíčka. No a odpoledne na kruháči, na Vypadovce, na Brno ho drapli. Shodou okolností 200 metrů od místa, kde bydlím já, ale to bylo zatím v době, kdy já jsem se teprve chystal do té hospody. Až jsem šel s ní, tak už mi volali, že ho mají. Takže tím se tak nějak uzavřel ten okruh, kdy ho dopadli. A při té vypovědi teda on, samozřejmě, když se dostanu k těm protokolům, tak tam on vypovídal, že prostě oni totiž ti, co ho vyslýchali, byli dva, tak oni u mě kladli ty otázky, takže ho dostali do takového stavu, kdy on se přestal bát a vyloženě mu začali zářit oči a teď začal vykládat. No a samozřejmě začal tam vykládat, no a já samozřejmě se v tom vyznám, já jsem boural maso, já vím kam seknout a já to prostě mám v ruce, to nebyl žádný problém. A ten kapitán, jo, to mě zajímá, to trošku rozveďme, pojďme na to. A on jim tam vykládal. No potom samozřejmě, když se to řešilo u krajského soudu, tak soudce jenom. No, každopádně, přípravné řízení probíhalo, pozor, poškozený ho odvezli do nemocnice, poškozený děda žil ještě měsíc, než umřel. Což samozřejmě pro toho pachatele byla velká smůla, protože během toho měsíce on podstoupil několik operací a starali se o něho a náklady na léčení, který Všeobecná zdravotní pojišťovna samozřejmě v trestním řízení požadovala k náhradě potom pachateli, přesáhly 1 milion korun. Takže když už něco děláte, dělejte to pořádně. Jo? No a takže asi tak, 250 000 musí zaplatit poškozeným a to je asi tak všechno. Když to došlo k soudu, tak soud napřed velmi bral vážně tu jeho obhajobu ohledně toho, že ona ho do toho manipulovala, protože to by výrazně snižovalo trest. Nicméně oni si zavolali, aby vypovídala u toho soudu jako svědkyně. Já jsem nevěřil, že tam přijde. Ale on tam přišla. Vlezla do té soudní síně, přistoupila k té ohrádce a soud se jí zeptal, jestli zná tady zde přítomného XY, nebo AB, nebo jméno říkat nebudu. A teď on na ňu, ahoj, a teď začal smát a tohle. Když to ten soudce uviděl, tak říká, úplně jsem viděl, jak ten soudce prostě okamžitě ho odepsal. Že už mu nevěřil. A já jsem bojoval o to, že vražda nebyla promyšlená, protože ona ho do něho dula, on získal nutkání a šel vraždit, takže nic nepromýšlel, byl pod vlivem drog, alkoholu, prostě nepřemýšlel a navíc nechtěl vraždit, protože ho prvně jebnul tou tupou stranou. Nicméně soudy, včetně odvolacího a pak i nejvyššího, řekli, že už jenom ta cesta z patra po schodech o patro níž mu poskytla čas, aby si promyslel, co chce vlastně dělat. Nevím, jestli... Do dneška mám trošku nejasnosti, jestli člověk, který je v takovém stavu, je schopný během toho, že se běhne 12 schodů, si něco promyslet, ale je to, jak to je. No a to, že vražda byla způsobená zvlášť trýznivým a mučivým způsobem, tak to si nemusíme vykládat, protože pak ten kapitán, když jsem se s ním viděl v jiné věci, to byla zase trestní věc, kdy matka
18letá matka porodila dítě a když to dítě mělo asi 4 měsíce, tak se nezvládala o něho starat, protože pořád brečelo. Tak ho vzala z postýlky, praštila s ním o zem, pak ho ještě jednou zvedla, chytla ho za nohu a z boku s ním praštila do postýlky. Děcko málem nepřežilo, ale to je jiný příběh. To si nechám možná na jindy. A při tady té druhé věci ten kapitán se vrátil tady k té první věci a řekl, trest je spravedlivý, protože Borec dostal 18 let. On řekl, za každý úder sekáčkem, protože jich bylo 18, 1 rok. To je v pořádku. Borec samozřejmě si podal odvolání, pak chtěla i dovolání a všechno, nicméně neuspěl. Momentálně je ve výkonu trestu, sedí ve věznici mezi nejhoršíma vrahounama a když toto udělal, tak mu bylo 30 let. Až ho pustí, bude mu 48. Nejkrásnější období života prostě prožije v kriminále, pokud z něho vůbec vyleze. Takže smutný příběh, poučný příběh o člověku, který byl normálním klukem, ale nezvládl situaci. Okolnosti byly takový, že udělal chyby, ty chyby řetězil a nakonec udělal tu největší, která bude pronásledovat celý život. No a když jsem s ním seděl v té místnosti, on samozřejmě za mřížema, tak při poradách, který jsem s ním měl, tak můžu říct, že přestože byl za mříží, tak nebyl to úplně příjemný pocit, když sedíte vedle sám v místnosti s člověkem, o kterém víte, že udělal to, co udělal, tak to prostě není dobrý pocit. Není to příjemný pocit, ale je to životní zkušenost, která vás zase něčím obohatí, nabije a posílí. Takže ještě musím zmínit to, že tragickou dohru měla ta celá záležitost v jeho rodině, protože ta babička, která ho měla strašně ráda, která vlastně působila jako na něho a vychovávala ho místo té matky, která opustila tu rodinu, tak ta to nezvládla. Takže to je taková smutná tečka za tím vším a to je konec příběhu, jak jsem obhajoval vraha. Takže děkuju za pozornost a doufám, že vás to něčím obohatilo, něčím poučilo. Doufám, že jste si z toho něco odnesli. Doufám, že se vám to líbilo. A tímto končím tuhle storku a jdeme na 18. Zatím si odseděl 5, ale ještě 13 má před sebou. Takže to je asi tak k tomu, co jsem chtěl říct.